Děkuji, paní místopředsedkyně. Já vím, že pan ministr Kupka je omluven. Já budu rád, když mi písemně odpoví, a já, protože ta problematika je celkem závažná, tak stejně pak budu tu ústní interpelaci opakovat na první příležitosti. O co jde? Jde o věc, kterou jsem už interpeloval pana ministra. Cílem není kritika, cílem je vyřešit problém, kdy se nepropisují údaje z rejstříku exekucí do rejstříku vozidel. Takže nastává praxe, bohužel, že si někdo koupí auto, které je v exekuci. Exekutor potom dotyčnému zavolá, chce, aby vrátil to vozidlo. Kdyby se to propsalo do registru vozidel, tak by tyhle situace nenastávaly. V tomto duchu jsem interpeloval pana ministra, je to asi 5 měsíců, s tím, že bylo přislíbeno, že se ministerstvo dopravy spojí s ministerstvem spravedlnosti a vyřeší se nějaký systém. Já jsem za to byl vděčen. Nicméně teď mi přišel další případ, kde už dochází takzvanému řetězení. Jo, a to je problém. To znamená, někdo si koupí auto, které je v exekuci, ví, že když ho odevzdá exekutorovi, tak nemá ani auto, ani peníze, tak ho prodá, dělá, že neví, že byl v exekuci, a vlastně to spadne ten černý Petr na dalšího. Jinými slovy, vlastně ti občané už v určitém zoufalství už vlastně se sami potom začnou podílet na porušování zákona. No, v tom případě pak to může skončit tak, že takovýto vůz může být 5x, 6x prodán, protože když někdo zjistí, že to auto je v exekuci, jak to bude dál se toho zbavovat. Takže ta interpelace směřuje k tomu, jaký je aktuální stav toho propojení těch registrů exekucí s registry vozidel. Já děkuji. Já také děkuji za dotaz.